69. No jasné, že vidí mňa. No čo je okolo gauču, budeme sa prechádzať. 90. Kapíš? Co je to tady za basmek pičovinu? Jamieho Oliviera ukryté nebude potřeba. Je, hele, já ty brýle mám nějaký rozbitý. Je tam plevíš, proč jsem to říkal Mačetu, protože vlastně mě napadlo, jaké Terry říkal o Piglinovi, vole, prý, Mačetu tě pohladí, vole. Místo meče tak řekl Mačetu. Ty tušku, papi, je dobrý být. Teda ty... Sluchátka mak na uši a já vaši vlastně nehebčík mi je ukradl. Ech, jo. Ale... Ale se spal čuráka o lávu. Tam budu volat tě na zdraví. Jo! Borovíčka! Vole, hepčík. A nebo, ale teďka jsem si vzpomněl. Tam jako borci, oni jsou hrozně vtipáci. Jeden z nás odešel ze záchodu. A on tam má prostě video, jak tam trsá ty vole jeho přítelkyně, až hájí ty vole mají na prdel, až to tam mají ukazuje a dá to mají na internet. Aha. Já nevím, jak on se teďka jmenuje, ale to asi jedno, no. Pekne, Míšo. Banáne, 965. Banáne. Pekne, rychle, vole, 2,5 za týden, no.